Jo, tak určitě byl příjemný pocit, ale já jsem tam šla s tím, že tam budu odobrany, že se chytnu vlastně na obraně. A tady ty body, to už bylo jenom taková odměna. Ta nervozita tam byla a já jsem ještě takový stresař, takže držela se mě, ale pak při tom zápase už vlastně potom to ze mě rychle opadlo a tam už není čas myslet na to. No, byla jsem nervózní spíš úplně ještě jako před rozcvičením, pak musím říct, že to ze mě docela spadlo a ten koš tomu jako určitě pomohl, no, nečekala jsem, že to přijde takhle brzo. Jsem vůbec nemohla spát na dnešek z toho, ale na druhou stranu si myslím, že můžu vděčit Lence Bartákové i ostatním hráčkám, protože jsem měla hodně volných pozic. A jsem ráda, že jsem je proměnila. Takže. A samozřejmě rodiče byli hrozně nadšení, protože to jsou moji největší fanoušci a prožívali to se mnou hrozně moc celou dobu.